Dobrý den, dnes vás se Štěpánem zdravíme z jedné z nejstarších obcí v Plzeňském kraji, ze Žákavy. Nachází se v údolí mezi řekou Uslavou a potokem Bradavou. Leží asi 14 km od Rokycan a 16 km od Plzně. Máme tady pro vás připravenou jednu novinku, a to tenhle krásný rodinný dům s pozemkem přes 2000 m2. První patro disponuje hned dvěma bytovými jednotkami o velikosti 1+1 a 3KK, koupelnou se sprchovým koutem a WC. V druhém patře pak najdeme byt o velikosti 3+KK, koupelnu a samostatné WC. A musím vyzdvihnout i balkón a krásný půdní prostor. Dům je opravdu veliký. A co teprve ta zahrada? Máte tady venkovní posezení, skleník, dřevník, prostě všechno, co má na zahradě být. A to hlavní, 3 krytá parkovací stání. Žákava sice není tak veliká, ale i tak si tu nakoupíme a dojdeme i do nedaleké restaurace. A nejbližší občanskou vybavenost najdeme v nedalekých Nezvěsticích. Tak co, líbí? Zavolejte nám a domluvte si prohlídku. Vaši makléři Štěpán a Péťa.